Čau lidi, tady opět Ronaldo TV. Já vás vítám o mýho let's play hry Minecraft 1.8.8. Dneska si zase opět zahrajeme Counter-Strike, asi to bude part 5. Jestli mám pravdu, nevím. A jelikož jsem teď musel natáčet teď, protože nějak nechtěl fungovat, mě to furt ukazovalo, mi to vítěz vypršel, to fakt mě prostě furt vyhazovalo. A zase opět zahrajeme Counter. Strike 11 hráčů, to je dobrý. Naopak, celý život se mi naotil. Legaže, baby. A jdu do z hráčů. Ještě připomínám do arény. Tak a jsem v aréně. A jdu točit. A sorry za lagy předtím. Prcičky, tata koupí kočičky. Tak, a jdeme hodat. Ne. Ty vole, tak teď jsem je šance, on měl tu brokovnici. No co to bylo za zbron, to nebyla asi broksna. Bylo hrozný, to objevil, ty vole, už bylo po mně. A teď jsem. Jo, to je ta M4. Počkat, to je M4. Ne? Mám jeden taky M4 v piči. Tata a moje mama. Tady. Bylo by dobrý, kdyby jsem dneska, kdyby jsem dal ten double kill. No, sráč lidi, já mám a do prdele. Jdeš hububce! Já mám 3 minut zvonil. Takže teď vidíte na pár minut odejdu. Omlouvám se. Kurva drát. Starý šéfkový očák. Sorry. Já mám jenom 10. Jo. Co to mám?
teď jsem teď odešel. Omlouvám se. Moje mamka něco chtěla, tak jsem jít nákup nahoru. Hevo. A jsem přišel, ty vole, se divím. Pani! Ho! Skurvesínek. Sorry za ty psy, skurvenci. Za ty psy. Po tady té hře skončí, protože přijdeme na kabel se slyším ten zasraný zvonek. Takže asi po té hře to pak ukončím. Tak. Ne, kurva. Co by mě zase tahle skurvená ten nesnáší. Pak co rád ti, zapomněl jsem to stříhnout, tak jsem chvátal. Sám ještě jednu. Ne, potom. Au! To byl pád, že jsem sehbyl. Točím už 7 minut. To ještě budu točit teda, ještě zahrou pak jednu. Až už se všimnu na to stříhnu možná asi. Kde? Si počkám. Ale po mě. Tak, teď ještě zahraju jednu. Připadá 19. Tak, a je to zase. A už jsem se začal hrát a už mi tak něco někdo stříví, kurva. Kurbáčík. Nevím, co to je, kurva. Je to asi poslanský sír, nebo co? No býtba, zemněte všichni, zemněte. Kurva. 2 proti 1, to jsem měl šanci. Tak. Kurva, to bylo přepadení ze zadu. Kurva. A teď měl včera stream, bylo to dobrý. Hrálo se tam o myš herní a pak ještě o mikinu. Já jsem to teda nevyhrál, že jako debil. No, asi vyhráli to, no. Ale tam byl čas, když si doma to nikdo nenapsal, tak to vyhrál nikdo nepři. Tak soutěž pokračovala, museli jsme tam prostě něco psát. Se ty pak asi vybral jednoho. Fetty Army, Fetty Family. Obrvere drobeček, to se moje skurvená syndrom do prdele. Svaná tuška. Obrvere drobeček.
Budu se formovat Ronaldo, ale budu se formovat Ronaldo TV. Jinak se mé jméno nezmění. Ty zajebaný srdíčka, kurva. Co to je? Kuky. Máš žvejku? Počkejte. To je tapáž, ha? Ne, jestli taky máte rádi pálí žvejky, jestli máte tam, napište do komentáře. Já miluji, mám. Možná pálí mám rád. Víte. Čestování nikoho nezabil. Kurá se neměl nabito. Jenom ty do konce. Za mě! Díky prostě nosou. Zemně! 2 minuty do konce, dámy a páni. Ne, dámy a páni, ty vole, mě sleduju. Když ty ani nesledují, tak co řešit? To bylo škola fajn. A víte, je to docela fajn místo tělocvik, místo matiky si pouštět pohádku server krtavců. Co zabiju? Jsem ho zabil, ne? Kurva. Mám to keny. Já si vypíšu. Já nedělám, vole. Marcezo. Copyright, ty vole! Copyright! Ale to asi není youtuber. Podle mě ne. Ale mě teda konce. Zahraju, protože... Za mě remix, vole, nebo to je paní remixová. No. Jak dneska jde Agar a Minecraft a jiný videa už nevyjdou. Příště to bude s Skins Gang, ti znáte, ty mě odebírají, taky odebírám, mají 33 subscriber. Jdou nahoru a jejich videa se mi líbí, taky se u nich zasměju. Teď si počkám. Nějaký kokot zabije nebo zbombarduje. No nic, lidi. Tak. Tady bychom tu ukončili, tak. Jestli se vám tento let's play líbil, tak mi dejte like. Čus! Aloha!